tak už čtvrtý pák, nebo prostě meč. Já to nedělám zase tak moc nepad. OK, dochází mi čas, ale má třeba 2 minuty něco, takže to berte tak, protože to už mi dochází čas. Manikor. Malířské. Takovou kulečku, tak když prskneme, tam je barvě jak na straně. Neměli růžovou, nebo bych si vzala růžovou. Či růžovou podle. Víc. A já si nepřijela taťka, protože já mám, že dneska má přijet taťka. Má přijet okolo půl čtvrté, což je za 3 což je za 2 hodiny. Má přijet můj taťka. Ježiš, vykapat vaše záhadka. No, byl rodin. Že mám ho vytřepaný, to nedělá dělat tolik času kvůli tomu. To nějaký zápis.